Takže nazdar, vítejte u dnešního dalšího videa z MCBE našich aktualit. Víte, že v posledním týdnu nepřibyly žádné aktuality a to jsem vám říkal hnedka v prvním díle, prostě když něco bude. V tom týdnu to prostě bylo jedna maximálně věc, což prostě je zbytečnost dělat aktuality. Prostě já jsem řekl, že aktuality budou, když budou aspoň minimálně tři věci a toho si myslím, že už se docela i dalo. To už by se snad dalo a proto jsou tu dnešní čtvrté aktuality, takže doufám, že si je užijete. Tak, máme tu první věc od našeho MCP vývojáře Tomasa a tady je Buckwix for 0.10 is done maybe a teda respawning, takže to je zase, že už by měl být, to jsem nevím, jestli jsem to říkal v tom jedném videu nebo ne. Neříkal. To bylo být s tím respawningem, tak to bylo v tom vzduchu, že už říkal, mluvil jsem o něm, že by ho chtěli opravit a tady už píšou, že by měl být opraven, takže už by s tím respawnování, prostě když umřete nebo tak, tak už by s tím stát, neměly být žádné problémy, což je určitě dobré. Takže od Tomasa tady vlastně nic lepšího už potom nepřibylo. Ale přibylo nám konečně po docela dlouhé době něco od Johana, když nevezmu v potaz tady toho 3.10. To je něco, vlastně to patří k tomu obrázku, jo, takhle. No a o co se jedná v tomto tweetu? Takže tady na Johan, jeden taký z vývojářů MCP, takových těch nejznámějších, píše vlastně něco o tom, že bylo vylepšeno na tu 0.10. 0.10.0 verzi, něco s tím vysvětlováním, osvětlováním nebo prostě s tím lightningem a jste jsem to přidal na své facebookové stránky, jste se mě ptali vlastně, že jestli ta torečka jako v 0.8 nebo v 0.9 nějak už svítila. No to opravdu tohle sám jako potazmo nějak nechápu, takže prostě u tady něco v tím tím osvětlením je tady něco vylepšený a je to tak, tady vidíte vlastně v obrázku vzadu vesnice. To jsem si všiml až teďka, jsem si jenom toto osvětlení. No prostě je, mělo by být vylepšeno nějaké osvětlení. Tak, a to by bylo i od Johana na všechno. Takže zajímavé tweety nebo něco, co mám v posledním týdnu vlastně až teďka. Vlastně přibylo k tomu tyhle dva týdny s tím respawningem a s tím osvětlením, no a to by bylo z Twitteru všechno, že Twitter můžu nemát v háje. No a je tu právě věc k BDG Craftu, jak víte, tak dneska ve 20.00, není to ale jisté, že může to být klidně i trošičku později, třeba o půl hočky až v hodinu, nebo to taky může být až doopravdy zítra, ale předpokládné spuštění je dneska na whitelistu. Je to, že už tady jsem vlastně před, jako nevím, na YouTube tohle video bude tam, no, cca před půl hočkou, před čtvrťkou jsem přidal právě tady, že jsem tady přesně pod ten poslední teďka příspěvek, pište takhle své niky herní ve hře, takže pokud tam chcete hrát, určitě to tady napište. Nikam jinam vám říkám, nikam jinam, prosím vás, děkuju. Takže vy, kteří tam budete chtít hrát, myslím, že se tady techniku docela sejde i hodně. No, a vidíte, že už pracujeme vlastně na tom spawnu, teďka je tam Vajt, takže teďka tam je jenom náš admin tým, kterým činím já, majitel Gradinov, dále admin MC Grimmy a helpeři The Optimus Prime 5 a k tomu ještě Metin CZLP, který už byl i na starém serveru a ještě k tomu je tam builder Michelangelo, takže to je k serveru, takže určitě nezapomeňte, pokud chcete si zahrát, tak nezapomeňte dát like a sledovat tu facebookovou stránku, kde najdete novinky našeho MCP serveru. No, na Minecraft Poker Edition cestická stránce si myslím, že taky nějak extra nic nepřibylo. Jsou tu teďka zajímavé věci roce od Viartuse z toho jeho Ježišmarja. No prostě z toho jeho módu, tady vidíte například, jak máte diamantový, železnej a diamantový, zlatý a železnej blok, tak máte vlastně takové upravené, takže to se mi třeba velice líbilo. A nebo ještě tu je další věc, kterou on tu přidal, která byla taky velice zajímavá, jsou tu
Teďka tady toho doopravdy na stránce přibývá hodně, což jsem velice šťastný. Je tu vidět hodně velká aktivita, že super. To bude ještě rád ten příspěvek. Jo, ty šavle. Tady vlastně, nevím, jestli už to nějak bylo přidané, ale tady prostě takhle vlastně šavle, což je taky určitě velice pěkná věc. Tady vidíte dřevěnou, kamennou, železnou, zlatou a diamantovou. Takže taky určitě velká, takže pokud ještě jste nenaštívili naše Minecraft Pocket Edition CZ stránky, tak to určitě dožijte a taky jim dejte like. No nic, takže pro dnešní aktuality by to všechno. Doufám, že se dneska večer, potažmo, když by to nevyšlo, tak zítra uvidíme na našem MCPE serveru BDG Craftu, který bude bohužel na whitelist kvůli kidům, no ale to se nedá nic dělat. Takže doufám, že se vám dnešní aktuality líbily, nezapomeňte dát like, tomu pokud ještě nemáte v odběr, tak si můžete určitě přidat do odběru, anebo pokud máte nějaké otázky, určitě napište do chatu nebo pod video. Tak, a já bych se s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau čau.